Ak vás zaujíma, ako by ste si mali vycvičiť svojho miláčika, a nemyslím toho dvojnohého, ale toho štvornohého, tak teraz dávajte pozor, pretože je tu so mnou Kristýna Sedláková, psia kaučka, ahoj. Ahoj. A ešte je tu tiež s nami úplne úžasne sympatická Bixi. Ahoj, Bixi. Ahoj. To je úplne výborná. Prosím ťa, predstav nám ju, lebo to je taká rasa psa, akého som ešte asi neviděla. Tak tady to je australský honácký pes. Přímo byl vyšlechtěný v Austrálii pro nahánění dobytka. A já jsem si ji vybrala pro specializaci právě na ten záchranářský výcvik. A protože to je perfektní plemeno z hlediska toho, že je hodně pracovitá, miluje práci, má hodně energie, strašně moc energie na rozdávání a perfektně motivovatelná a ta práce ji strašně baví, takže můžeme dělat od rána do večera a není kdy jak ju unavit. Niekedy si unavenejšia ty než ona, hej? No. Ale takže toto asi nie je pes pre niekoho, kto nemá moc čas venovať sa psom a podobně, že? Určitě, to takový, patří to k těm náročnějším plemenům, kdy člověk musí věnovat opravdu každý den, chodit s nima pravidelně na procházky a přece jenom obyčejná procházka jim nestačí, chtějí ještě tu psychickou zátěž, takže něco si pocvičit, zkusit třeba si najít hračku nebo i přímo potom nějakého topáníčka. Ty si psia kaučka, čo je teda strašne zaujímavé povolanie. Keď som poprvýkrát videla, že si psia kaučka, tak som si hovorila, wow, čo to je? Tak pre tých, ktorí nepoznajú toto povolanie, predstav nám to trošičku. Tak já jsem si přímo tady ten název vymyslela sama a mělo by to znamenat spojení toho výcviku a psí psychologie. A v dnešní době tady v republice jsou lidi, kteří se zaměřují jenom na tu psí psychologii, anebo jenom čistě na ten výcvik, na tu sportovní kinologii. A já jsem tady to chtěla spojit oboje dvě dohromady, a což si myslím, že je velmi zajímavá myšlenka. A to slovo coach má ještě v sobě to, že z převážné většiny coachují spíše ty lidi, než ty pejsky. Takže jak u toho výcviku, tak i u té psí psychologie je to spíše o těch lidech, takže učím, jak ty lidi se správně k těm pejskům chovat a jak změnit jejich vzorce chování, aby potom to působilo na pejska správně, aby potom si rozuměli. Tak to je naozaj veľmi zaujímavé. Ešte do toho sa venuješ aj záchranárstvu, je to tak? A preto si sa rozhodla prečo? My to máme v rodině, takže záchranařinu začal dělat vlastně můj děda, pak to předal vlastně na mýho taťku a teď to dělám já. A vlastně děda i taťka jsou mezinárodní rozhodčí v záchranářském sportu a byli několikrát i v zahraničí, v Tajvanu, v Indii zachraňovat, když byli zemětřesení a různé katastrofy a mně se tady v toho hrozně líbilo, tak jsem v tom chtěla pokračovat a nejprve jsem si zkoušela cvičit rodičů pejsky, boxery, pak jsem si říkala, že prostě začnu trénovat svýho, tak jsem si našla v útulku voříška, asíka a toho jsem si vypiplala úplně. A s ním jsme se dostali až právě na ty přímé zásahy, což je moje úplně největší naplnění, to, že člověk prostě to, co celou dobu trénuje, tak to použije v té praxi a ve spolupráci s tou policií a ještě se těším, až někomu zachráníme život. To je strašně zaujímavé. Ako si sa vlastne dostala ku psom? Bolo to teda cez tú rodinu? Já jsem se z pejsky přímo narodila. Mám první fotku, kdy mě mamka přinesla z porodnice a kdy ležím na posteli jako miminko a v té době se nám akorát čerstvě narodili štěňátka boxerů, takže takhle ležím já a okolo takhle jaký věneček štěňátku, takže... To je fakt krásne. Prosím ťa, tak keď sa budeme venovať tomu psiemu kaučingu, o čom to teda všetkom je? Aké majú ľudia najčastejšie problémy? Tak nejčastější problém je to, že lidé neví, jak pejskovi vysvětlit, aby danou věc nedělal, takže vyskytuje se nějaké problémové chování, jako třeba tahá na vodítku, nebo až takový to horší, že je agresivní, nebo skáče třeba po gauči, když člověk nechce, nebo jim třeba i vleze do špajzu, takže nějaké prostě problémové chování, když takhle sjednotím a neví, jak si teda s tím poradit tak, aby to pejsek správně pochopil a aby to už neopakoval.
Takže jsem takový překladatel do psí řeči, když bych to takhle měla zkrátit, aby si prostě ty páničkové rozuměli spejsci a pejsci, aby rozuměli prostě, co jim ten pániček říká. Kde sa stáva chyba, že vzniká práve takéto problémové chovanie u tých psíkov? Že väčšinou ako ten človek si ho prinesie, má pocit, že je na neho milý a potom sa stane niečo, že ten psík sa začne chovať nejak inak. Tak většinou je to problém v lidech, co z 90% je to problém v lidech, což říkám, že to je ten příjemnější problém, protože člověk přece se dokáže napravit sám, když dokáže uznat tu chybu, tak to je ta příjemnější věc. A tam proč se to stává? Protože z valné většiny lidé jim nedávají dostatek potřeby, těch potřeb, co potřebuje ten pejsek, neboli nemá dostatek procházek, který nemají nějaký řád, spíše mu dávají jenom lásku a zapomínají na pejskovo potřeby, neboli jak ho vybít, vyběhat, ale taky jak si s ním třeba pohrát. Takže aby tam navázali nějaký ten vztah a pak samozřejmě tu lásku. Ono sa hovorí, že starého psa novým kúskom nenaučíš. Je to skutečně pravda? Tak mně se líbí, že tady ten mít bořím. Ano. Ano, a řekla bych, že tady ten mít platí možná jenom v tom výcviku, ale ne v té psí psychologii, protože ty psy žijí tím přítomným okamžikem, takže je to na vás, jestli změníte své chování, tak ten pejsek to hned pochopí a začne se chovat úplně jináč. Ono napríklad takým častým problémom ľudí je to, že ten psík im doma ničí rôzne veci, než oni sú v práci. Ako napríklad toto riešiš? Tak nejčastěji, jak tady to řeším, první je, že si sednu s lidmi a rozebereme si teda jejich řád, jak vypadá jejich týden, jak často chodí s pejskem na procházku, jak jim stylem vypadají procházky, takže chci vidět, jak se k pejskovi chovají, takže jdu potom s nima přímo na ty procházky a pozoruju jejich chování, jak fungují doma, jak zacházejí s tím pejskem a tak dále, jak moc jsou rázný, jak moc jsou důslední v těch pravidlech a podle toho potom postupuju dále k tomu danému problému. Takže když vezmu třeba tenhle problém, toho, že ničí ten nábytek, tak z valné většiny to je tím, že pejsek se nudí, takže není dostatečně, než byl teda ponechán v tom bytě o samotě, tak nebyl dostatečně vybitý, takže vždycky vybít, ale nejenom fyzicky, ale i psychicky, takže aby i ta hlava byla unavená, takže nějaké ty psychické hry nebo hry na tu psychologii. A to jsou aké hry? Tak to je, kdy musí ten pejsek zapojit mozek, takže nejenom běhat, ale potom třeba, že musí zapojit mozek při té hře, buď třeba, že mu schovávám hračky po bytě, takže musí zapojit ten nos a musí ho najít, takže což je pro ně víc namáhavý, než když si půjde na 10 kiláků zaběhat. Vím, jak utahat tady toho svého ďáblíka, takže jsem si vyzkoušela, že fyzicky to nejde, ale právě musíme na to psychicky. A nebo stačí cviky třeba té poslušnosti, takže jak třeba sedni, lehni a párkrát to člověk s ním protrénuje a najednou za chvilku vidí, že pejsek už je unavený. Já to vždycky třeba lidem přirovnávám k dětem, protože zacházení s pejsky je hodně podobný k dětem. Takže dítě taky moc neunavíte, když mu dáte jedno kolečko oběhnout kolem stadionu, tak se to oběhne, pak se trochu vydechá a řekne tak, můžu znova. A nebo jestli mu dáte příklad z matiky. Tam potom už jako fuň říká, ne, mami, pojď už dělat co jiného, už je unavený. Tak to přirovnávám hodně, aby to ty lidi pochopili k těm dětem. Aby s nimi zacházeli velmi podobně. Podľa čoho sa ti, prosím ťa, darí chápať tú psiu dušu? Pretože to je podľa mňa oveľa komplikovanejšie, než pochopiť toho človeka. Tak to je přesný opak. U toho pejska to je mnohem jednodušší, protože má čistou duši a něco nesnaží se nějak zalhávat nebo dusit to v sobě. Prostě je velice upřímný a dává ty své nálady najevo, když to třeba ty lidé potom už skrývají ty emoce a pro toho třeba psychologa jako takového si myslím, že to může být asi těžší, než právě u toho pejska, který vám hned na oko říká, teda co mu chybí, což právě je potom můj úkol, abych to přeložila těm lidem, teda co jim říká. Prosím tě, keby se například někdo na těba chcel obrátit a nemá nějaký závažný problém, ale čo ja viem, poriadil si šteniatko alebo tak, poriadaš aj nějaké také kolektivné cvičáky? Určitě, já přímo jako cvičák nemám, já spíše praktikuju to, že to dělám po každý v parce,
parcích, což mi přijde mnohem lepší, super, protože tam máte tu situaci, to, že tam najednou projde kolem pejsek a jsou tam mnohem více rušivých vlivů a je to pro toho pejska mnohem těžší, což nám více nasimulovává tu praxi, kdy potom, když vezmu pejska a jdu ven, tak tam chci, aby mi v tom parku poslouchal a ne na tom cvičáku. Takže o to potom je to lepší, když potom se páničkové naučí s pejskem pracovat právě už v tom parku a ne, kde máme úplně tichý prostředí v tom cvičáku. Takže vybírám ty parky, což mám takové skupinové kurzy a potom mám ještě druhý typ, který teďka nově rozjíždím, je právě pro štěňátka. Dá se objednat si 10 lekcí, kdy přímo trávím tu hodinu s tím člověkem samotná, takže jdu k ním třeba domů a každou tu hodinu buď trávíme doma, nebo jdeme na procházku a říkáme si úplně všechny základy, třeba jakým stylem si pohrát s pejskem, aby ta hra to bavila toho pejska, jak aby se tam dal ten správný motiv a aby pejsek potom vám důvěřoval, aby tam byla ta důvěra, aby potom třeba, když se stane rizikovější situace, třeba v průběhu procházky začne žrát něco nežádoucího nebo chce přeběhnout přes cestu, jede auto, tak aby v tu chvíli mě opravdu poslechl. Takže trénujeme si tady tyhle situace. Super, tak ti moc děkujem, že si nám o tom porozprávala, strašně rýchlo to ubehlo. Děkujem, že si prišla aj tebe, Dixi. A tak Kristýna Sedláková, to je človek, ktorý vycvičí vašeho psíka.